Těžko říci, no, jestli to je správně nebo ne. Prostě ten bordel v Čechách je od nejvyšších míst až po nejnižší. No tak, myslím si, že to není dobře. Není to úplně košer. Myslím si, že by rozhodně ale neměl být střed zájmu. No, tak to si myslím, že je špatně, ale tomu se asi dá těžko zabránit v dnešní době, v dnešním režimu, v našich možnostech tady. Tady je možný všechno. Tak to si myslím, že není dobře. Myslím si, že by to nemělo být. Že z té politiky těch peněz mají víc než dost. To je všude, ale bohužel u nás je to teda markantní. No tak to je od roku 90, já si myslím, že to je normální, že vždycky dostanou tu nejlepší funkci. Potom, když ukončí teda buď parlamentní činnost nebo senátní, tak dostanou vždycky dobrou trafiku.